Hezký den. Pro dnešek jsem vybrala otázku, která mě chytla za srdce. Vlaďka mi ji posílala včera a věřím, že chytne za srdce i mnohé z vás. Byť doufám, že to je téma, které aktuálně řešit nemusíte. A Vlaďka mi napsala. Dobrý den, začala jsem sledovat vaše videa na YouTube. Všimla jsem si, že někde reagujete i na dotazy sledujících a já bych byla moc ráda, kdybyste natočila video na téma, které se bohužel teď týká i mě. Manžel si po téměř 30 letech vztahu našel milenku. Odstěhovala jsem se a jsem ve fázi, kdy se trápím a neprožívám šťastné období. On prožívá pravděpodobně to nejšťastnější a já nechci sklouznout k zahořklosti, k tomu, že mu budu přát vše nejhorší a budu se v tom utápět. Moc byste mi pomohla. Děkuji, Vlaďka. A co bych k tomu chtěla říct? Já už jsem na YouTube natáčela několik videí o nevěře, takže koho to téma zajímá, tak si postupně můžete najít i další zdroje, kde o tom tématu mluvím zleva, zprava. Nicméně, tady Vlaďka popisuje situaci, kdy už se odstěhovala od svého partnera a domnívá se, že on prožívá to nejšťastnější období svého života. Což bych možná trošku chtěla zpochybnit, protože ono není úplně jednoduché. Ani pro toho, kdo si najde někoho nového, to vlastně nést. A velmi často dochází k tomu, že ty vztahy, které jsou nové, tak byť mohou být velmi intenzivní, silné a krásné, tak ale nejsou jenom růžové. A to většinou začne vyplouvat na povrch ve chvílích, kdy ty vztahy se nějakým způsobem rozpojí, kdy už to není ten trojúhelník, kdy jakoby žijeme z toho napětí, že jeden vztah je ten horší a ten druhý je lepší v něčem, ale když vlastně ten, řekněme, původní partner, tak jako tady Vlaďka odešla, z toho trojúhelníku vystoupí a ten, kdo zůstal, zůstane s tím novým partnerem, tak najednou ten nový vztah nabírá úplně jinou dynamiku, protože je to velký rozdíl být s milenkou nebo milencem, když je to takové jako tajné, nebo by to nemělo být a tak dále. A je to jiné, když s ním jsme najednou tak jako natvrdo, jakože aha, tak tohle je teďka ten náš nový vztah a ten starý už nefunguje. A tam, jak už jsem říkala, velmi často nastupuje úplně nová dynamika, kdy zjišťujeme ani, že ten nový vztah není úplně růžový, kdy se začnou vynořovat naši vlastní bubáci, kdy si říkáme, tyjo, tohle v tom předchozím vztahu fungovalo líp a tady to nefunguje, nebo zjišťujeme, že ten milenec či milenka, prostě ten nový partner, najednou se chová jiným způsobem, než tomu bylo předtím. Takže to jsem chtěla poznamenat tak jako na okraj, že když se rozpojíme z toho milostného trojúhelníku a vznikne nový vztah s tím novým partnerem či partnerkou, tak to nemusí být jenom růžová pohádka, ale někdy je to i taková fáze, po které ten partner, který ze vztahu odešel, zjišťuje, že by se vlastně do toho vztahu, ze kterého odešel, rád vrátil. Jo? A zase, není to tak vždycky. A ne vždycky je ten návrat možný, ale chtěla jsem to sem vnést jako téma. No a teďka konkrétně k dotazu Vlaďky, jak se vypořádat s těma svýma vlastníma pocitama, jak nezahořknout, jak se nechtít, já nevím, pomstit tomu partnerovi, jak to udělat, jak píše Vlaďka, abych mu nepřála to nejhorší a abych se neutápila v těch špatných myšlenkách. Což je samozřejmě velmi užitečná a důležitá perspektiva, protože ve výsledku my potřebujeme najít způsob, jak se vypořádat s našimi vlastními myšlenkami a s našimi vlastními pocity, protože my jsme sami se sebou 24 hodin denně a tady k tomu mám několik doporučení. Jo? Doporučení, jak se zbavit těch, řekněme, nutkavých myšlenek, nutkavých pocitů. A já bych řekla, první fáze může být taková fáze vypouštění. Protože pokud je tam hořkost, vztek, jo, pocit zrady a tak dále, to samozřejmě k té situaci patří, kdy ten partner, který je najednou jako z kola ven, si říká, tyjo, po tolika letech, jak je to jen možné,
proč mě podvedl nebo proč mě podvedla. Teď tam můžou být pochyby o sobě sama, vztek vůči tomu druhému. A moje doporučení je, aby v první fázi jste si tyhle pocity nezakazovali, abyste je vnímali a abyste je naplno prožili, vyvstekali ze sebe, jo? Nějakou vědomou formou, ideálně tím, že třeba budete na místě, kde můžete hodně křičet, kde můžete sprostě nadávat a kdy ze sebe, ze svého těla a skrze svůj hlas můžete ze sebe všechno, já nevím, vykřičet, vykopat, vyplakat, vynadávat, jo? Vlastně uznat tu zlost a hořkost, která tam je. Nesnažit se na to dát pokličku, protože to moc nefunguje. Jo? Takže já bych téhle fázi řekla fáze vyprázdnění, fáze, která může přinést značnou úlevu, protože nám pomáhá zbavit se toho emočního přetlaku. A teď samozřejmě slyšeli jste, že to děláme na místě, kde můžeme být hlasití, ale sami, případně s někým, kdo je náš průvodce. Jo? Můžete třeba znát nějakého člověka, kouče, terapeuta, který vám tady v tom bude asistovat a bude vás podporovat. A nebo si to uděláte sami na nějakém místě, kde máte prostor. A neděláte to tak, že byste všechno tohle křičeli na toho předchozího partnera, ale v duchu ano. Jo? Takže vy si ho v tu danou chvíli můžete představit a vyčíst mu všechno, co jste mu chtěli vyčíst, křičet na něj všechno, co jste na něj potřebovali křičet, říkat ty nejsprostější nadávky s tím záměrem, abyste se zbavili vnitřního přetlaku. Jo? Nelovíte v sobě nic, co tam není, jenom dáváte průchod tomu, co tam je, a děláte to vědomně, jste u toho, vnímáte to. A děláte to do určité chvíle, než pak cítíte takovou jako úlevu, takový, že něco jako povolilo. Možná tam přijde i vyčerpání, ale zkrátka ten určitý přetlak je najednou pryč. Jo? A já si myslím, že tahle fáze, kterou jsem nazvala vyprázdnění, může být velmi, velmi důležitá pro kohokoliv, kdo zažívá emoční přetlak, ať už je jakéhokoliv kontextu, jakéhokoliv původu. No a potom, když se aspoň do určité míry, ono to není stoprocentní, neznamená to, že byste to jednou ze sebe vykřičeli a už byste byli do konce života jenom happy a měli jste jenom samý krásný myšlenky, ale hodně toho odložíte. A potom teprve máte víc prostoru na to, abyste tomu partnerovi přáli všechno dobré. Pokud jste natolik pokročilí, tak rovnou můžete jít do druhé fáze. Jo? Ale ta první fáze pro hodně lidí velmi, velmi zásadní být může. A v té druhé fázi vy na toho partnera myslíte v dobrém a přejete mu ty krásné věci. Jo? Vlastně tam se snažíte vstoupit do určité perspektivy od osobnění, kdy se nedíváte na svoje zraněné ego, ale díváte se na toho vašeho partnera nebo partnerku z místa soucitu. A soucitu ne ve smyslu je ty chudáčku, ale soucítění, kdy se vlastně snažíte vžít do jeho srdce, do toho, co ho vedlo k tomu, že dělal, co dělal. Jo? A najednou možná uvidíte ještě úplně jinou perspektivu, kdy ho jakoby víc pochopíte v té jeho životní situaci, v jeho pocitech. Možná najednou pochopíte i vaší vztahovou dynamiku novým způsobem. Možná najednou nazříte i určité věci, které byste dneska už dělali jinak. A nebo minimálně zkrátka budete tomu partnerovi lépe rozumět, což se může snadno stát, pokud si dovolíte otevřít své srdce. Takže vy v té druhé fázi otevíráte svoje srdce a snažíte se toho partnera vidět jako člověka s jeho pocity, s jeho touhami a vlastně z toho otevřeného srdce vy se snažíte porozumět jeho motivaci, jeho činům a tak dále. Pokud to děláte s otevřeným srdcem, tak skutečně můžete vytvořit takové porozumění. Pokud vám to nejde, tak je možná třeba se vrátit do té první fáze, řekněme, že to je ta fáze ega, jo? A tam vaše ego necháte řádit, křičet, nadávat prostě a tak dále.
abyste mohli o něco lehčeji vstoupit do té druhé fáze, kdy otevřete svoje srdce a se soucítěním vnímáte v duchu vašeho teď už bývalého partnera v kontextu dané otázky a snažíte se mu rozumět, snažíte se jakoby vidět tu situaci jeho či jejíma očima a nacítíte se do toho a přejete mu všechno nejlepší. To znamená, že si představujete, že on je šťastný. Jo, je to vlastně opak toho, co Radka zmiňovala, jak nezahořknout, jak mu nepřát to nejhorší. Takže vy jdete do toho pravého opaku a přejete mu to nejlepší. To nejlepší, co si jenom dokážete představit. Přejete mu, jak se raduje s tou svojí novou partnerkou, přejete mu, jak je šťastný v životě, přejete mu, jak se cítí naplněný a tak dále. Pochopitelně, mnozí z vás teďka kroutí očima a říkají si, no jak je tohle vůbec možný, jako to přece nejde a hajzl jeden a tak dále, jo. Ale ve výsledku to, co vám chci předat je, že to, co vás nejvíc trápí, jsou vaše vlastní myšlenky. A vy už kvůli sobě sama potřebujete změnit ten způsob, jak se díváte na druhého. A třeba vám to nepůjde. Třeba se budete snažit mu přát všechno nejlepší a pořád vám tam bude naskakovat zlost a smutek a pláč. Tak zase skočíte do první fáze, ale trénujete. A pak zjistíte, že třeba v určitou chvíli se do toho dokážete natolik navnímat, že mu skutečně přejete tu radost a lásku a štěstí. A ve chvíli, kdy tohle děláte upřímně, s otevřeným srdcem, tak zjistíte, že i v sobě cítíte radost, lásku a štěstí. Jo? Že najednou ve vás je mnohem víc lehkosti. Opět, znovu chci zdůraznit, tohle vůbec není jednoduchá praxe a říkám tomu praxe, protože je to něco, pro co většina lidí bude potřebovat čas, trénink. Jo? A v těch prvních fázích si myslím, že by to mohlo být ukvapené, že málo kdo je toho schopný autenticky, když všechny ty pocity zrady, zranění, zlosti jsou ještě velmi, velmi čerstvé. Takže si dopřejte čas, tak jako odtruchlit ten vztah, který končil a potřebuje to čas. Vlaďka psala o vztahu, který trval téměř 30 let. To je velmi, velmi dlouhá doba. Takže si dopřejte čas na to, aby ten vztah nějakým způsobem odezněl, aby si trošku sedla i ta zlost. Ale zkoušejte krůček za krůčkem vidět toho partnera takovým, jak jsem říkala, odosobněným způsobem, kdy ho vnímáte jako člověka, který chce žít svůj šťastný život a přejete mu tu lásku a naplnění a tak dále. Jo? No a pak je ještě třetí rovina, nebo třetí okruh a doporučila bych, protože ta fáze období života, které Vlaďka popisuje, to je velká emoční houpačka a vyžaduje to ohromnou disciplínu nedat prostor těm svým myšlenkám. A proto doporučuji se zkrátka zaměstnávat, dopřát si nové zážitky, udělat si seznam věcí, sednout si, vzít si tušku a papír a napsat si, tohle jsem v životě chtěla dělat. A zapisujete si jednu věc za druhou. Píšete tam svoje nenaplněná přání, svoje nejbláznivější nápady. Uděláte si dlouhý seznam a pak si ho začnete plnit. Možná, pokud znáte film Knocking on Heaven's Door, klepání na nebeskou bránu, tam jsou takový dva kluci, kteří zjistí, že mají krátce před smrtí a oni si právě takový seznam udělají a mají tam spoustu úžasných věcí. A jeden z nich zjistil, že nikdy nebyl u moře a že chce vidět moře. Takže oni jedou k tomu moři, aby ho viděli. Utečou z nemocnice, aby se jim to povedlo, aby v té nemocnici neumřeli a viděli moře. Jo. Takže vy naštěstí neumíráte, aspoň doufám, ale taky budete mít svůj seznam věcí, které byste si chtěli naplnit v životě. A zjišťujete, že teď přišel ten čas. Takže na tenhle seznam si napíšete všechno, co vás napadne, nejbláznivější nápady, velké věci, malé věci. No a potom
položku po položce si ten seznam začnete odškrtávat a opravdu ty věci děláte. Nejenom ve své představě, nejenom ve své touze, ale opravdu se tak zamyslíte nad tím seznamem a řeknete si, aha, tak tohle bych mohla udělat a uděláte to. Jo? Protože ve chvíli, kdy to uděláte a prožijete, tak se ve vás něco posune. A opravdu se snažte mít hodně plný program. Ne, že byste nevydechli ani na chvilku, samozřejmě si dělejte i ten klidný čas pro sebe, ale ne, abyste trávili hodiny a hodiny přemítáním. Choďte a jezděte na nová místa, potkávejte se s novými lidmi, dejte si nějaké osobní výzvy toho, co byste chtěli poznat a dosáhnout a kam se podívat, protože potřebujete, aby i ten váš život dostal nějaké nové impulzy, aby se nesmrsknul jenom na to truchlení po něčem, co už skončil. Ať už se vás tohle video osobně zrovna týká nebo ne, a určitě si dokážete představit, že to, co tady popisuju, se netýká jenom momentu, kdy z našeho života například odešel partner, ale zahrnuje to jakékoliv další ztráty a ty pocity, které ty ztráty nesou. Takže doufám, že tohle pro vás je užitečné, nebo to možná bude užitečné pro někoho z vašich přátel. Pokud si budete myslet, že ano, tak určitě tohle video sdílejte, ať z něj má užitek co nejvíc lidí. A přeju vám, aby váš život byl naplněný radostí. A v neposlední řadě ještě chci vnést jednu perspektivu. A sice, že pro mnohé z nás velmi účinný způsob, jak v uvozovkách jako zapomenout, anebo spíš rozpustit svoje vlastní trápení v tom smyslu určitého vnoření se do sebe sama a těch myšlenek, kterých bychom se chtěli zbavit, je, že se začneme dívat na to, jakým způsobem můžeme být užiteční. A možná by teď někdo namítnul a řekl si, že to, tak to je takový určitý vytěsňování, ale záleží na tom, jak k tomu přistoupíte. A když se rozhlídnete kolem sebe, tak zjistíte, že možná ty vaše problémy, i když vypadají ohromný v určité perspektivě, vlastně zas tak velký být nemusí. A že na světě je spousta lidí, kterým vy můžete něco přinést, něco předat, ať už je to váš úsměv, nebo něco, co pro ně uděláte, ať už na blízko, nebo na dálku. A já nepochybuju o tom, že ve chvíli, kdy začnete se dívat a vlastně rozšíříte ten svůj pohled na to, jak můžu být užitečný nebo užitečná v tom svém životě způsobem, který mě bude dávat smysl a který mě bude naplňovat. Takže najednou získáte úplně jinou perspektivu do života a ono vám to dá velkou, velkou sílu přenést se a povznést se na to, co vás zrovna trápí. A to není ta poklička, o které mluvím. Ta poklička je, že něco cítím a snažím se to hned cítit. Ale tohle bych popsala spíš jako určité rozpouštění. Jako když vaše vlastní trápení najednou jednak se objevuje v úplně nové perspektivě a současně ztrácí svoji sílu. A vy plníte svůj život úplně novými zkušenostmi, novými pocity a je přímá úměra, že když podporujete někoho, aby prožíval v životě víc radosti a štěstí, tak se logicky objevuje víc radosti a štěstí ve vašem vlastním životě. Takže to jsou moje slova na závěr a já vám přeju krásný den. Jak už jsem říkala, sdílejte a budu se těšit zase na viděnou. Mějte se moc hezky.